Čau, já jsem Tomáš a dneska se podíváme na sluchátka od české firmy Buxton. Jdeme na to. Pojďme se podívat, co tohle balení obsahuje. Tak co tady máme? Nabíjecí kabel, USB-C, tohle vypadá na návleky do uší, ty se ještě můžou hodit. A poslední a to nejdůležitější jsou samotné sluchátka. A pod ochranným krytem je návod. Ten se ještě bude hodit. Vidíte ten design? Strašně cool. Sluchátka jsou opravdu krásné. Tady máme ještě přelepené. To samozřejmě musíme strhnout kvůli tomu, aby se nám nabíjely. Kromě toho, že výborně hrají, mají cool design, tak jsou i voděodolné. Takže i když zmoknete, nic se sluchátkám nestane. Co je ještě super, je gaming mode. Takže pokud jste streamer, rád hrajete hry, stříháte videa, cokoliv, kde je potřeba, aby vám obraz seděl na zvuk, tyhle sluchátka to umí. Vydrží 28 hodin, s tím, že 7 hodin vydrží bez obalu. 7 hodin můžete poslouchat. Sluchátka jdou s dobou, tím pádem USB-C, dnes už moderní standard. Sluchátka jsou True Wireless, spojení je přes Bluetooth, takže stačí zapnout telefon, vyndat sluchátka, sotva si je dám do uší, už mám v telefonu nabídku, že si je můžu spojit. Sluchátka hrají. Sluchátka na sobě mají dotykovou plochu. Co to znamená? Jedním dotykem můžete zapínat, vypínat písničky, zesilovat, zeslabovat, zapínat si zmíněný gaming mode, nebo můžete komunikovat s Google Assistant nebo s Apple Siri. Výborná věc, pokud si to nepamatujete, pomůže vám návod. Každé sluchátko zvlášť v sobě má mikrofon. Tím pádem vám klidně stačí jenom jedno na to, abyste telefonovali. Výborná věc. Taky můžete použít sluchátka tak, že si jedno dáte přítelkyni, na to se budou hodit silikonové nástavce do uší, každý má ucho jiné, a můžete poslouchat svoje oblíbené skladby bedvou. A jak hrají? Tyhle sluchátka na to, v jaké jsou cenové kategorii, hrajou fakt dobře. Od basů přes středy po výšky všechno hraje krásně čistě, sluchátka drží perfektně v uších, nestane se, že by vám vypadly, prostě tyhle sluchátka nic nezastaví.